Děkuji. Dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Nevím, jestli jste si všimli, všichni se shodnou na jednom výroku nově zvoleného, teda ještě neinstalovaného, ale nově zvoleného amerického prezidenta Trumpa, kdy on říká, že ty státy, které nepřispívají do NATO tak, jak má, jak bylo domluveno, no takže by tam neměli být, anebo že by spojenci, zejména teda Spojené státy, ale Velká Británie, je neměli chránit. Ta dohoda je, že všechny ty státy tam mají dávat 2% svého hrubého domácího produktu, nebo z rozpočtu, já nevím. My teda dáváme prej zatím 1,1. Celou částku tu domluvenou dává Polsko a myslím, že Řecko. A všichni se shodnou, i já, že pokud tam neplatíte to, co máte, no tak jak si nemůžete vyžadovat od té druhé strany, aby ona plnila ten závazek, který jste si domluvili. To jako kdyby jsme si domluvili spolu, že vy budete dávat 2%, za to vás budu chránit a vy mě nebudete dávat, protože bych vás chránil. A nebo polovičně za procento, ale na tom se všichni shodnou a mě zaujalo, že náš premiér na to odpověděl, že s tím taky souhlasí a že my jsme připravení platit ty 2% od roku 2025. A já jsem si říkal, jasně, takže kdyby tam ten Trump vydržel dvě období, to je 8 let, máme rok 2016, tak to je 2024, to je takový český vychcánkovství. My to začneme platit hned, jak odejdeš. Já myslím ale, že to neplatí ani v Česku, než na ty jaksi chučí duchem. Ale druhá pravda je, že se dá předpokládat, že prezident Trump, stejně jako kterýkoliv jiný obchodník, a ostatně udělal bych to i já, řekl bych, tak se do té doby chraňte sami, děti.